Tak čau, teď je tady Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u takového speciálního videa, vy jste to už poznali z názvu a je to pozvánka na live stream, který bude probíhat tento pátek, což znamená 14. září od 4 hodin odpoledne. Bude probíhat live stream tady z Let's Buildu. Budeme stavit tady ten most, který vidíte za náma, byl to ještě projekt a projekt, který jsme začali se Zekrem, konkrétně v září 2015, takže před 3 lety. Tady to vlastně od té doby se tady s tím nehnulo, s tím mostem. Tady to je prostě 3 roky už starý. No, budeme tady společně s Dominikem, budeme to stavět. To, že bychom to udělali v live streamu, to tak to napadlo tenkrát Zekira. No, a můžu ještě něco k tomu říct? Tomu no, klidně, samozřejmě. Samozřejmě moderátor bude aktivní, i když bude hra Mike. Takže pozor. Tak jo, no, takže ještě jednou připomínám. Pátek 14. září od 16.00 na mém kanále Livestream. Odkaz na Livestream máte v popisku tohoto videa. Tak jo, no, a chceš ještě k tomu něco říct? No, já bych ještě jenom tak řekl, no dál, že zhruba odhadu, že by to mohlo trvat ten Livestream tak 2 až maximálně 3 hodiny. Delší to rozhodně asi nebude. Jinak pozvánka ke mně tak nebude na mém kanále stream, ale bude na Gorovo, takže vás odkážu v nějakým odkaze na Facebooku a na YouTube. Tak já potom můžu odkaz rovnou na potom, ten stream, a potom, ne? A potom přidám, až bude ten stream vytvořen, i na ten stream odkaz do popisku tuto videa. Jo, tak já ti to můžu poslat, to můžu nechat vytvořit. Dobře. Tak jo, no a to je to, bylo pro tohle to všechno. Děkuji za shlídnutí, budeme se na vás těšit u live streamu a jsme se tam někdy u live streamu nebo u dalšího videa zatím. Ahoj. Čau čau.